Bože. No tak se tak moc nelekej. Je to jenom pěrinina maska. Ježiši, ona je vážně geniální. Dokonce mi dala i kontaktní čočky. To je úžasný. Vypadám fakt strašně. Jsem ošklivější než Frankenstein. Vypadám jako příšera. Co s tím chlapem pro boha je? Čičilo? No tak, to jsem já, kačora. Čičilo, prober se, prosím tě. No tak, Čičilo, vstávej. Marna mia, co se stalo? Co se stalo? No, konečně. Já už jsem měla strach. No tak. Takže to jsi ty? Jo, já. Já jsem asi v pekle. Jsem v pekle a zmocnila se mě nějaká strašná příšerná ďáblice. Spíš ta svůdnice whisky, kterou si přebral, kamaráde. A nedejchej na mě, připadáš mi jak deratizer. To jsi, a dělej. To jsi ty. Co se ti stalo, babina mia? Kdo tě takhle zjídil? Kdo ti tohle udělal? Pěrina. To udělala Pěrina? Ano. Kriminálnice jedna mizerná. Udělala ti to jen ze žárlivosti, protože jsi vypadala jako krásný anděl, kdežto ona jako vypadá co? Jako velmi odvážná žena. A proč se tady válíš na zemi? No, no tak. Jenom jsem upadl. Musel asi hrozně přebrat a měl v opici, tak se tady svalil na zem. A nebo mě zahlíd a proto sebou praštil. Ano, to bych teda řekla. Kvůli tomu tvému obličeji. Je fakt úžasný. Ty jsi viděla? Jen trochu. Co? Když se svalil, musela jsem se mrknout. Je to neuvěřitelný, jste genius. Jo, to já vím. Nikdy jsem ti o tom neřekla, protože jsem byla skromná. Nevěděla jsem, že vypadám tak hrozně. No, jestli ses ty polikala, tak ostatní před tebou prchnou. To jo. Basta, už mi o tom nemluvte, Madonna mia. Myslel jsem, že jsem umřel a ocitl jsem se někde v pekle, že mě chce dostat nějaká čertice. Vůbec jsem tě nepoznal, zkusa mi, opravdu to je přece něco hroznýho. Jen si ale já mezi lidi takhle nevyležu. To ne. Kdyby mě viděl táta, dostal by záchvat. Ha, to je o tebe hezký. Takže já tě tady 3 hodiny líčím a ty se takhle odděčíš. Takhle mezi lidi nevylezu. Pěrino, ona má pravdu, Rosario má pravdu. Když jsem ji v téhle maškarádě uviděl, málem jsem strach je dostal infarkt, porka mizeria. Když dostaneš infarkt z toho, jak hrozně chlastáš, tak se laskavě uklidni. Tak moment, počkejte. Jestli mi to má opravdu k něčemu být, co? Tak musíme něco vymyslet. Co kdybyste mi třeba obličej něčím trochu zakryla, až půjdu ven? Jako fantom opery. Když jsi sundal svou masku, tak všichni lidi okolo umírali hrůzou. Třeba nějakou tenkou látkou, nemáte tady něco? Buď klidná, něco pro tebe najdeme. A budeš vypadat úplně jako proslulá operní diva. Už vidím ty titulky. Návrat Freddyho Krugera. Můžeš mi říct, co se ti stalo? Tváříš se tak divně. Co se mi stalo? Co tobě je? Ty jsi divná. Nedávno si mě vypakovala a dneska si na mě celý den hnusná. Mám toho dost. Dej si bacha, takhle se mnou už nejednej. Aha, ty jsi kvůli tomu naštval. Jo, naštval. Jdi do háje. Spěcháš, aby se setkala s tím blbečkem, že jo? Jo, my musíme pracovat. No, já si myslím, že spíš si s ním chceš něco začít. Co plácáš, nech toho. Že bych měl pravdu. Josefo, já tě přece moc dobře znám, prostě ses do něj zbláznila. Ty jsi blbej, opravdu, že se nestydíš, je mi tě fakt já strašně se mám líto. Stydět, podívej se do zrcadla, fakt nevyňátko. Na rozdíl, a kdo se myslí, že jsi? Ale ještě nedotčená. Na co si hraješ? Vždyť si přece nejhloupější holka z celý třídy. Co pak ti nedošlo, že jsi skoro majitelka podniku a celý den makáš za mizerných pár peněz? To je moje věc, do toho se nepleť. Jak tvoje věc? Proč bych se neplet? Budu se plíst. Dala jsi mu, co? Líbilo se ti to. A užili jste si to dobře. Au! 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 Takže, ještě na mě sáhni a dám ti facku. Dobrý den, drahoušku. Dobrý, tak možná pro vás. O, to je milé. Přijdu si takhle ráno do práce a hned jsem roztomile přijat, hm? Asi nechápete, do jakých problémů jste mě kvůli té sobotě dostal. Proč? Stalo se něco? Ano, stalo. Stalo se to, že včera paní Bernarda volala mé matce, aby jí po telefonu sdělila, co se stalo. A ona si teď myslí, že s panem Brunem chodím. Co? Mnoho povyku pro nic. Jak povyku? Žádnej povyk. Bernarda mi pohrozila, že mě vyhodí z práce. Pes, který štěká, nekouše. Klídek, Veroniko. Tebe odtud nikdo nevyhodí, hm? Nebudu klidná, dokud se to všechno nevysvětlí. Tak buď tak laskav, promluv s paní Bernardou a řekni, že jsem šla na tu výstavu na tvůj příkaz, prosím. Kdepak to ne, nehodlám o tom mluvit s nikým a už vůbec ne s Bernardou. A co mám dělat? Sedneš si tady, budeš pracovat a mlčet, jako by se nic nestalo, ano? A když cekneš, ten, kdo to řekne Brunovi, aby tě vyhodil, budu já, hm? Ale já jsem nic neudělala, prosím tě, promluv s Brunem, aby to všechno vyřídil. Dost, Veroniko, dost, už ani slovo. Jasné.
Takže zavři svoji krásnou pusinku na zámek a tím pádem to bude hned vyřízený. Je to snad jasné? Chápeš? No, skvělý. Morávie, to jsme rádi, že tě vidíme. Tak moc rádi. Jestli ne. Tak víš, že jsi nám prohrál minulej zápas, co? Počkej. Jo, byl jsi skvělej. Jo, dobrý. Jsi nás neupozornil, za který mužstvo hraješ. Škoda, počkej. Ne, nikam nepůjdeš. Ne, že ty jsi byl domluvený se soupeřem. Co ti slíbili, no? Prachy. Nic. Kolik ti zaplatili? Nic. Počkejte, neblbněte. Ten cvok nepotřebuje prachy. Že ne, co? Slíbili ti ženskou? To taky ne, ani by nevěděl, co s ní dělat. Ha? No tak odpověz. Tak co nám k tomu povíš, mrtvolo? Co do mě strkáš, idiotu? No, Morávio, konečně mi došlo, že jsi nejblbější kluk, který ho znám. Ale já... Co pak to tu je, Morávio? To je hezký, no, ale... Oh. No ne, tak co pak padej, se s tím stalo? No tak. Oh, smůla. Dobrý den. Dobrý jak pro koho? Co, já ti něco udělal? Ne, ty nic. Můžu vědět, co tady děláš? Josefina řekla, abych přišel, asi tu budeme pracovat. Tady? Ne, to nejde. Proč ne? Co je za problém? Ne, vy dva máte pracovat na ulici. Bruno neříkal nic o tom, že přijdete, ne. Jo, ale Brunovi do toho nic není, protože tohle je pracovní schůzka reklamního oddělení, rozumíš? A kromě toho tohle je od nynějška náš nový hlavní stav. Ale Josefino, ne. Tohle je recepce podniku a ty si tady nemůžeš pořádat žádné pracovní schůzky. Ty tady jen pracuješ, ale já jsem skoro majitelka toho podniku, je ti to jasný? Josefino... Josefino, co? Nic tu neznamenáš, takže mě poslouchej. Dones nám dvě kafe, nějaký pečivo a taky by neškodily koláčky s marmeládou, jo? A ty pojď sem a sedni si. Josefino, jestli to je nějaký problém, můžeme jít přece... nestarej se, jo? Ty jsi mě neslyšela, nebo co? Nikam nejdu. Může zvonit telefon, nebo někdo přijde. Tím chceš říct, že se odsud nehodláš hnout? Nemůžu. A jestli chceš kafe, tak se obsluž sama. Za 5 let mi bude 21. Stanu se generální ředitelkou a první, co udělám, bude to, že tě odsud vykopnu. Pohni se. No dobře. Hned jsem tu. A to je neschopná. Au. Au. Co to máš s rukou? Nic, to... nic, co by... Když jsem šla ze školy, najel do mě... Jeden můj spolužák na kole. Tak to bys měla jít k očnímu, když nevidíš kolo, je to špatný. On neviděl mě, blbče. Já jsem blbej, ty jsi blbá, když neumíš chodit ale po ulici. Ale nechme toho zase. No tak uklidni se, ukaž mi to. Ukaž mi co? Co furt máš, musíme pracovat. Tu ruku, co jinýho, ukaž mi, podívám se, jestli nemáš modřinu. Aha, ruku, ale pomalu. Pomalu, já to vyhrnu. Ah. Jo. Aha, bolí. No, bolí mě to fakt, jo. Nic hezkýho. Nechceš zajít k doktorovi, jestli není zlomená? K doktorovi? A proč? Nebuď blázen, nepřeháníj kvůli modřině. To je blbost, přijde to. Hele, a víš co? Ať nestrácíme čas. Mám tady dost nových nápadů. Žádný blbosti z těch brožurek. Ahoj, Lauto. Jak to šlo ve škole? Lauto? Buď je hluchej, nebo mě úplně přehlíží. Lautaro! Lautaro! A mám tě! Když tě pozdravím, musíš taky pozdravit, jinak to vypadá, že jsi nevychovanej. Rozumíš? Buď nerozumí, nebo je nevychovanej. Lautaro, poslouchej mě, pozdravila jsem tě. Kdo tě přejel? Musel to být aspoň tyrák. Nebo si strčil prsty do zásuvky? Oblečení, ty vlasy. Co se ti pro boha stalo? Proč je to všechno roztrhaný? Co ty sešity? Kdo je roztrhal? Lautaro, co se ti vlastně stalo? Spadl jsi? Zranil ses? Lautaro, co je ti? Promiň, já tě nechci nutit, ale... Lauto, co se ti stalo? Je to kvůli tomu zápasu? Řekni mi to. Já už jsem zvyklý, že jsou na mě kluci zlí. Ne. No.
a plán P je ti už jasný? P, jaký plán P? P jako pláč. A jo, ten je jasný. Když od nás nebude chtít nic koupit, dáš se do pláče a budeš zoufalá. Přesně, a pak se zapojíš ty. Co máš udělat? No, budu se tvářit jako tvůj přítel a budu tě před ním utěšovat. Správně, ano, tak si to zkusíme. No, ale tak si to taky neber, Josefo, no, neplač, prosím tě, no. Uklidni no, se. Co děláš, nepřeháněj to, jo. Jo. Mluv, ale nedotýkej se mě. No, dobře. No tak. Neber si to tak, Josefo, no tak. Ne. Jo, já vím, že musíš koupit jídlo 5 sourozencům, ale uklidni se, nějak to zvládnem, jo? Takový neštěstí. Bože, na nebesích. Co pak ty neslyšíš ten zoufalej nářek nešťastných dětí? Ach, bože. Zastav, brzdi, Sancho, mírně se, neblbni, přehráváš to. Myslíš? Uber trochu. Jo. Ten tvůj plán B vypadá dobře. Jsi ženská, ale mozek ti někdy funguje. Jo, funguje, jsou to moje nápady. Myslí mi to líp než tobě. No. Mám plán na každý písmenko abecedy. Moc fajn. A jaký je asi ten plán S? Plán salám. Musíš být sám sebou. Kva, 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 kva. Kva, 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 kva. Aktuální stav je výsledkem vývoje během milionů let, kdy docházelo k výrazným změnám na planetě jménem Země. Ale... Takže každou chvíli nás rozdělí nějaká řeka. Snad to vyjde a zůstaneme na opačném břehu než teta Bernarda. No. Tak dál. Nová teorie o tektonice desek. Jsou různé typy tektonických desek, víc tektonické, jako třeba Koka Sarli, a méně tektonické, jako třeba já. A netektonické, jako Josefa. Ha! Lautaro, to byl vtip, tak se zasměj, no tak. Nebyla to bomba, ale trošku se snaž. No tak se zasměj. Směj se, nebo se nejmenuju Rosario. Ale já nejsem Rosario. Chlídek, je to jednoduchý. Když ten člověk uvidí, že mu chceš nabídnout slevu, ale já nebudu souhlasit a začneme se dohadovat, tak co se pak stane? Ten člověk nám na to skočí a všechno koupí. Přesně. Uvěří tomu, že udělal skvělý kšeft, rozumíš? Hmm. Ten plán s dohadováním je jo, taky dobrý. Jo, jasně. No víš co? Půjdem si to hned vyzkoušet. Co říkáš? Dobře. Tak jdem, jo. Veroniko, víš co? Uklid to tu, jo? Tady je snad přece recepce a žádný chlívek, tak si pospěš. Čau. Čau. A nejhorší je, že se má brzy přijít Bernarda. Protože tě miluji, já tě miluji. Protože ty moje piccola bambina mia, ty jsi má ragazza spagnola, ty nádherná carna mia, jsi pro mě tuta madonna mia, baila, baila. Ach, carna mia, co pak se ti stalo? Abych pravdu řekl, nevím, jestli se mi líbíš víc takhle, nebo jako včera večer v tom sklepě. Jak se tu tváříš, co je bambina? Lautaro mi dělá velké starosti. Ale copak, po tom zápase jsem ho pak už neviděl. Je na tom špatně, skoro celý den sedí v pokoji a pořád kouká do zdi. A lentamente, jen klid, vždycky se chová takhle podivně, když ho popadnou ty jeho deprese. Dřív, když se mu to stalo, tak ho poslali za psycholožkou. Byla šílená, takže se mu přitížilo. Byla to nějaká známá ty čarodějnice Bernardy. V noci spolu lítali na koštěti. Si presto, to musel být ale zážitek dokola nad městem. Pochybuju, že Bernarda někdy držela koště, snad aby někoho bouchla. Co říkal o té psycholožce, pomohla mu? Ne, chudák bambino. Vždycky byl motobíle jako křída, vypadal jako když jde na porážku, bylo vidět, jak mu tečou nervy a říkal, prosím, prosím, čičílo, nevoz mě tam, nechci tam k té zlý psycholožce, ale já ho musel odvíst, musel jsem. No, jak jste se jí zbavili? Docela lehce. Pan Bruno ji vyhodila, bez servítku, ale bohužel pozdě. A či denty, ta ženská ho moc nepřesvědčila naštěstí, ale trpěli dost dlouho jen kvůli Bernardě. Nechtěl si se svou tetou hádat, chápeš to? Aha, takže on jí tady trpěl, no jasně. Aha. Zvláštní, že si vždycky nad vším mije ruce. Měl by se spíš jmenovat Pilát Ponský. No tak, s tím nesouhlasím. A co má být, co? Atencion. Proč? Protože pro mě je pan Bruno nedotknutelný. Cože? Mám takový pocit, že ty a Pierina nad ním držíte ochranou ruku. Ne, bambina, to tady ne. Protože vím věci, které ty neznáš.
A co neznám? Neumíš si vůbec představit, jaký boj se tady strhnul, když tu psycholožku odsud vyhodil. Ne. Jo, jistě si. Mysleli jsme, že už k nám teta Bernarda vůbec nikdy nepřijde. Tak ale vrátila se, vrátila se jak bumerang. To ano, jistě, ale Lautaro k té psycholožce nemusel. Byla v trapu. Jo, ale jestli bude pořád v tomhle stavu, můžou ho k ní zase poslat, nebo ještě k nějaký mnohem horší. Dobrý den, Veroniko. Musím s vámi mluvit. Rychle, mám moc práce a spozdil jsem se. Byla tady Josefína. Tady? Co chtěla? Měla tady pracovní schůzku se Sančem. Jo, v recepci vaší kanceláře. Má sestra měla pracovní schůzku tady v recepci? Ano, a komandovala mě. Co tu přesně dělali? Kromě toho, že tu snědli, co mohli, kávu, koláčky, tak probírali novou prodejní strategii a... Nepovídejte, to se divím. Já taky. Pane, prosím vás, řekněte jim, aby sem už nechodili. V oddělení prodeje mají volné kanceláře. Ne. Víte co, klidně, ať se tady v recepci dál scházejí. To ne, pane, nevíte, jak ona se mnou jedná. Jako s nějakým hadrem na podlahu. Tak to už stačí. Už mi neodmlouvejte, ať si tady dělají, co chtějí. A poslouchejte dobře, o čem mluví, pak mi to povíte, ano? Takže teď jsem tady zadrbnu. Vypadá to, že budu dělat všechno, jen ne svoji práci. A já už bohužel musím zase jít. Vrátím se tak za 3 hodiny. Ale pane, musím s vámi mluvit, je to moc důležité, jde o tu sobotu. Až potom, Veroniko. Mám jí zavolat nebo ne? Musím si s ní promluvit. Nemůžu to nechat na pánovi domu. No, vlastně bych se do toho neměla plést. Jestli trochu ulít, ať si to laskavě vylíže sám. Ale na druhou stranu zase umírám zvědavostí, co se v tu sobotu vlastně stalo. Ale moje loutka mi řekla, abych jí nevolala. Ale co? Ona je jediná, která mi to může hezky popsat. Slovo od slova. Pasta Moravia, dobrý den. Veroniko? Ahoj, jak se máš? Tady je učitelka Rosario. Poznali jsme se v sobotu, vzpomínáš? Aby ne, když z toho mám teď takovej průšvih. Jaký průšvih? Můžeš mi říct, co se vlastně stalo? Slovo od slova, jo? Ne, já nemůžu. Někdo ti zakázal o tom mluvit? Ale co se stalo, stalo se. Nechci mít další problémy. Nechci riskovat svůj flek. Ale co se stalo? Co jsi udělala? Já neudělala nic, jenom jsem poslechla příkaz Pabla a šla jsem tam. Hele, víš co? Radši nebudeme mluvit přes telefon, můžou ho napíchnout. Nechceš přijít k Moráviovým, aby jsme to u mě probrali? Říkám, že nemůžu, teď už vůbec ne. Tak mi řekni kdy. Hele, Pablo mi přísně zakázal o té věci mluvit. Dávám ti čestné slovo, že to nikomu neprozradím, přísahám. No, dobře. Kolik tě mám čekat? Já fakt nemůžu odejít, vyhodili by mě. Tak přijď ty sem, Bruno se vrátí za 3 hodiny. Tak dobře, za 30 minut. Platí. Tak už mám dost tohohle divadýlka. Za chvíli se snad dozvím, co se v sobotu večer opravdu stalo. A taky přijdu na to, jestli je ten cynik pravý syn boží, nebo jenom obyčejný hříšník. No ne! To snad není možný. Ach, jo. Hele, tady mě chce někdo asi pěkně naštvat. Jedinej, kdo mě tady pořád štve, si ty. Já se tu snažím jenom pracovat. Aha, ale vypadá to spíš, že tvoje práce mi pořád komplikuje jo. život. Jo, jo. Nemůžeš aspoň rozdělit skleničky, příbory a talíře, aby se to dalo líp umejt? Nevidíš, že z toho tvýho kutlochu vůbec nevylezeš. Když mám plný plac lidí, myslíš, že mám vůbec čas sledovat, jestli ty talíře mám dávat sem nebo kam dopravám? Nebo nikam jinam. Hele, zastav trochu, jo? Můžeš aspoň odendat ty talířky a skleničky z talířů, co jsou špinavý od voleje, ne? Není to těžký, jen musíš trochu přemýšlet, nic víc. Dítě, to je jako vymámit z jalový krávitele. Tohle po ní nemůžeš chtít. Oni totiž použili půlku jejího mozku, aby jí udělali zadek. Buď sticha, ty kozo jedna proradná. A radši tak se ke mně ty Anilu si nepřibližujte, protože po mastek se špatně smej vás ksiktu. Co můžete mít chvíli, prosím vás, už půl hodiny se snažím spočítat tenhle účet a pořád mi to nevychází, protože do jednoho ucha mi zve Silvána, do druhého zase Elena. To vážně není možné. No jo, ne. Ale tady se nedá normálně pracovat. Co pak to nevidíš, Francisco? Proč nemůžete mluvit potichu jako 2 civilizovaní lidi? A která lidi? Je ta druhá civilizovaná? Protože já v kuchyni vidím jenom 2 opice ze zoologický. My jsme možná opice, ale ty zase děvka. A ta nejlehnější. Tak už toho to nechte, dobře, nechte Eleno. Toho. Děvčata, nechte toho, prosím vás, je tu zákazníka. Silvána, moc vás prosím. Co si o nás zákazníci pomyslej? No tak dost už.
Dobrý den. Dobrý den. Kávu a 3 koláčky, prosím. Jistě, hned to bude. Zdá se mi, že se na mě díváš. Moc se mi stýská, lásko. Hrozně moc. Ahoj, jak je? Ahoj. Dozvěděla jsem se, že jsi to se svým společníkem dal zase dohromady. Jo, je to tak, máš pravdu, je to tak. No fajn, mám tu sebou něco na oslavu. Opravdu? Jo, ale nevím, jestli ti to bude chutnat. To víš, že jo. No, to je dobrý nápad, ale musíš mě moc hlídat, fakt moc. Ale co pak? Myslím, že jsem určitě koupila dobrý víno. Já tě ohlídám, neboj se. Musím se ti přiznat, že jsem hrozně rád, že jsme to s Gaspárem srovnali. Mám ho rád. Zdá se mi, že se na mě díváš. Jo, my si rozumíme jen pohledem. Co mi to pro boha děláš, Patricie? Co mi to pro boha děláš? Hezká, co? Cože? Že jí to sluší, ne? Jo, moc hezká, sluší to. Jo, každý den si prohlížím její fotky a video a pořád na ní musím myslet. No už brzo se nebudeš muset koukat na její fotky ani na video, protože ji uvidíš živou. To je pravda. Mhm. Takže... Fajn, voní. Připijme na mé sny. Na jaký sny? Aby se Kačura vrátila? Aby prokázala, že je nevinná? A abychom si my čtyři někam vyšli. Jaký čtyři? Vy dvě, Gaspar a já. Proč Gaspar? Jsme čtyři kamarádi a máme se rádi. No jo, čtyři kamarádi a máme se rádi. Čin, čin. Ahoj, Strejda. Ahoj. A Carmelo, jak se máte? A Angelo, ahoj. Hele, to vypadám tak staře, že mi vykáš. Vidím tak špatně? Nebo mu snad opravdu dala pusu? Tentokrát jste viděl moc dobře. A co by ne, třeba toho chlapa zná. Moment. Jsem to ale natvrdla. Určitě jsem vás tu vyrušila. Ne, vůbec ne, jen si tady něco píšu, nic důležitého. No ne, vy jste taky spisovatel. Ne. Je pravda, že jsem publikoval nějaký povídky a jeden román, ale ne. Ale to ne, je ne. Skvělý. Ahoj, krásko. Ahoj, Strejdo. Jak se máš? Víš, kdo je ten pán? Neměl jsem to potěšení. Carmelo Duran, těší mě. To je přítel Kataliny. A ten advokát, už vím. To on dosáhl toho, že je odtamtud nevystěhovali. Ne, ano, není to tak úplně pravda, jenom jsem Katalínu doprovázel a všechno ostatní už bylo na notách. Ne, doktore, nesnižujte své zásluhy, prosím vás. I když se musím přiznat, že je mi trochu divný, že žena, kterou jsem poznal díky té věci mý dcery, se vždycky chovala příšerně a najednou změnila názor. Katalína říká, že ji asi osvítil Bůh zřejmě. Promiňte mi. Ano, jistě. Haló? Haló, Durane? Tady je notářka Armendarisová. Řekl jste, že přijdete a přinesete peníze. Čekám tu na vás a ještě jste se mi vůbec neozval. Ano, měl jsem takový problém, který mě zdržel. Přinesete je nebo ne? Ano, jistě, že ano. Řekněme tak za půl hodiny. Dobře, jistě. No, už musím mít. Aha, ne, to je na účet firmy. Ne, to žádný. Ne, Silvano, ne, prosím ne. Vás. No, tak dobře. No, dobře, pro dobře, tentokrát. No, tak jo. No, to je zpropitný. Ale ne. To ne. Díky, pane. Je to od vás, milé, moc děkuji. Ano. Hezký den. Naschledanou. Vám taky. Podívejte se, jak po něm moje sestřenice jede. Trochu starý, ale půjde. A je bohatý, má i pěkný auták. No jo, to je pravda. O co jsme přišli?
To nic, byl tu jen jeden, co si chtěl dát Angelu jako zápis. Nebuď vulgární, jo, vždyť je to Katalinin známej, je to moc vážený muž. Jasně, jo, to jo. Chlapče, nebuď hrubej, je to vážený mužský, jak říká, tak se moc nesmí. Ale o čem to mluvíte, to nechápu. Všichni jste hnusný, ten člověk je kultivovaný, je to spisovatel, tak jak no můžete. No tak, to stačí, nechte ji a no, neplácejte hlouposti. Jsi snad její bodyguard? Chceš pistoli? Kdy mi ji přines, ale napálím to do tebe, nevděčníku jen. Co ti teda Pablo řekl? Prosím tě, Rosario, já ti to nemůžu říct. Vyhodili by mě z práce. Ale já ti přísahala, že nic neřeknu. To si radši vyříznu jazyk, zašiju pusu a vytrhám zuby. Hele, shodli jsme se, že moje slovo bude stačit, ne? V sásce je přece Brunovo štěstí. No tak dobře, tak si teda sedni. V sobotu, ani nevím, kolik bylo hodin, mi telefonoval Pablo Arospede a řekl, abych šla na tu výstavu a... A proč? To jsem vůbec netušila, ale když jsem tam dorazila, řekl mi, že si přeje, abych se celý večer ani na chvíli nehnula od Bruna. Ale proč? Aby s tebou mohl být Pablo. Ale proč? Tohle byl celý můj úkol. Doprovázet Bruna celou noc, abyste mohli být sami. Pane bože. Aha, chápu, chovala jsem se jako slon v porcelánu. Nechápu, o čem to mluvíš? Veroniko, dej mi číslo na pana Rambolu. Oh, ale to je příjemné a nádherné překvapení, které bych tady ani v nejmenším nečekal. Rosario, přišla jsi z nějakého extra důvodu nebo za mnou? Prosím tě, za kým jiným? Za tebou. Cože? Ano, opravdu ano, jo, ano, věděl jsem, že tě dostanu. Pořád jsem tomu věřil ve dne v noci, věc, že to bude tak rychle. Tak řekni pravdu, přišla jsi kvůli mně nebo kvůli něčemu jinému? Přišla jsem za tebou a chci tě požádat o laskavost, jestli bys pro mě něco neudělal. Ach, ale samozřejmě, Rosario, víš, že jsem schopný kvůli tobě utrhnout kus mrakodrapu, nacpat ho do plechovky a udělat v něj francouzskou paštiku. Podívej, co plácám. Kromě toho, že jsi krásný, jsi tak sympatický. No jo, jsem celý po mámě, povedcem se. Jo, to jo. No, tak jak ti můžu pomoct? No, to víš, je to osobní. Nemohli bychom jít na nějaké intimnější místo? Jo, osobní a intimní, no jasně, jasně, ano. Tady nedaleko je fantastický místo. Mají tam televizor, vodní postel a kromě toho mi udělají slevu, když přinesu kupon z novin, víš, já... Ale ne! To jsem ale nemyslela. Ne, pro mě, ale když jsi mi řekla intimní a osobní, to jsou dvě slova, kterými se naznačuje, že by šlo o minimálně o... Ne. Něco jiného. Co? Pojď, povím ti to. Tak, tady jsme sami. Tak pověz tatínkovi, co pak se stalo jeho malý holčičce. Co to děláš? Co se stalo? Už mě unavujou tvoje keci. No dobře, už mlčím, občas dělám blbý vtipy, ale nemusíš se hned tak čertit. Co pak si proved se svým příteličkem Moráviou minulou sobotu, no? Co, koukali jsme na obrazy. To je lež. Nelži ty ničemu, ty jeden chlípníku. Teď mi to všechno řekneš. Chci pravdu, jen pravdu, jasný? Přísahám. Nemá smysl, abys mi dál lhal, lumpe! Ale Rosario, já vážně nechápu, o čem to mluvíš. O sobotním večeru, drahoušku. Ušili jste na mě pěknou boudu s panem šéfem, protože jsi mě chtěl dostat, co? Hele, poslouchej, co? No, já nepopírám, že mě potěšilo, když jsem tě poznal, ale není to tak, jak ty říkáš, to ne. Ne. A jak teda? No víš, připadlo nám to jako dobrý nápad, aby si z Buenos Aires našla společníka ve vší počestnosti, někoho slušného na doprovod, víš? Slušného? Tebe? A proč ne? Klidně, já bych tě pozval na kávu, do kina, nebo na bingo, nebo taky na majské slavnosti. Přestaň plácat, nebo ti ji vrazím. Nech toho, už dost. Ty a Bruno jste všechno vymysleli a nic jste mi neřekli a nedali jste mi šanci, abych se k tomu vyjádřila. Protože bys určitě řekla ne, proto, tak je to, víš? Vůbec vás nezajímalo, co bych chtěla já. Ne,
mě udělali to sami, já tam nechtěla jít, měla jsem volno. Dobře, naše konverzace je opravdu zajímavá a určitě bychom si dobře popovídali, ale práce mě volá. V téhle chvíli už na mě dole čeká odborová rada, bude to strašná mela, radši o tom nebudu ani mluvit. Moc rád bych i nadále koukal na ten tvůj krásný obličejíček, ale nemůžeme se sejít někdy potom, co? Já bych raději zavolal, ano? Ty tak zdrháš, já určitě zavolám, ty zbabilá, ano? Kryso, jestli tě někdy dostanu, nikdo ti už nepomůže, nikdy! Dobře, tak zatím, ahoj. Nevíš, jak ti to sluší, když se zlovíš. Kde tu sedí Bruno? A proč? Protože hlavní viník je on a bude mi toho muset hodně vysvětlit. Dívej se dobře, Pitu. Jo, jenže tady je moc harampádí. Radši bys to všechno už měla vyházet. Nerouhej se, to jsou církevní věci. Dokumenty o kostele a o životě všech svatých. No jasně. Který svatej napsal tohle? Svatej krém? To mám od Angely. To jsou krémy, kterýma si mažu ruce, abych se o ně trochu starala, aby vypadaly k světu. Hele, už dost. Víš co? Nech tě hlouposti a radši mi pomoct najít ty svatý obrázky. Prosím tě, buď tak hodnej. Kde pak jsou? Tady jsou, už je no, mám. No, konečně. No, vezmu si tyhle. Jo, moc hezký. Pitu. Já asi tak na hodinu odejdu. A protože Sancho je v práci, jsi teď tady nejstarší a máš to tu všechno na povel. Hlavně hlídej nejmenší, protože jinak, až se vrátím, nechám tě zamést kapli, dům, kurník a vytřeš pod postelema. Ale já mám jenom dvě ruce. Neodmlouvej. Kam jdeš, že jsi na sebe vzala hábit? Kdo je moc zvědavý, brzo bude starý. Mečo, drahoušku, jsem ráda, že jsi přišla. Pojď, sedni si. No tak, Mečo, mám pro tebe dobré zprávy. Dobré zprávy? Zrovna teď? Mluvila jsem s její matkou a můžeš věřit tomu, co ti řeknu. Já tu paní znám už spoustu let a je to opravdu moc dobrá rodina, věř mi. To vidím. Mluvila jsem s ní velmi dlouho a ona mi svatosvatě odpřisáhla, že Veronika s Brunem vůbec nic nemá. A co ti asi měla říct? Je to logické, jde o její rodinu. Ale je to moc dobrá rodina. Z nejlepších rodin ale pocházejí ty největší mrchy. Mám tě jí jmenovat? A ne, to není třeba. Věř mi, tohle není případ Veroniky. Znám ji od malička, viděla jsem ji vyrůstat a... Ale Bernardo, já jsem viděla, že Bruno tu hnusnou couru bral za ramena. Viděla jsem to. Ty jsi ji jenom viděla brát za ramena. Ty přece musíš s Veronikou mluvit. Ne, ani náhodou, k tomu se nesnížím. Počkej, vím, že máš pravdu. Je to poslední oběť, kterou od tebe chci, Mečo. Zatímco s ní budu mluvit, ty se jí můžeš dívat do očí a zjistíš tak, jestli ti lže nebo ne. Já se nehodlám ponižovat. A Bruna už nechci v životě vidět. Bruno u toho nebude, Mečo. Rozmysli si to, moc tě o to prosím. Chci tě přesvědčit, myslím, že se mýlíš. Přece jen tak nezahodíš tak krásný vztah, který buduješ celé dlouhé roky. Kvůli jedné hlouposti. Co když se mýlíš? No tak měj rozum. Ne, teď ne, slečna. Teď žádný věci nekoupím. Co se děje? Je jí to moc líto. To nevadí. Uklidni se, Josefino. Jo, ty nevíš, co to je mít 5 sourozenců, který na tobě závisej. Chudáci, pořád jedí jen tvrdý chleba. Určitě. No tak uklidni se, třeba budeme mít štěstí v jiném obchodě. Ano. Pojď. Tak, díky. No počkej, hele, netvař se tak smutně, jo. Tvoji sourozenci jsou malí. Jo, moc malí. Kdybys viděl těch 12 očí, jak se na mě tak vyčítavě dívaj. 12 očí? Jak to 12 očí? Nemluvila jsi o 5 sourozencích? S kočkou je jich 6. Je to jako člen rodiny. Ale každou chvíli to zvíře budou muset hodit do hrnce. No tak holka, už nebreč. Uklidni ji, prosím tě. A jak asi, co? No dobře, jo. Já něco koupím. Ale prosím tě, už nebreč. Něco si od tebe koupím. Dík, pane, je vidět, že máte dobré srdce. A jaký zboží to bude? Aha, paní notářko, ta doprava byla dneska katastrofální. Dobře, neomlouvejte se. Spěchám, máte ten šek? Ano, samozřejmě. Dáte mi potvrzení? Jistě, že ano. No a ještě chci, abyste mi podepsala tenhle ten papír. Co to je? Je to doklad, kterým se zavazujete nevyvíjet právní ani žádný jiný nátlak na sestru Katalínu během stanoveného období. No dobře. Dík. No a tady máte.
prosím. Tak to by bylo. To je vaše. Tak a tady je šek. Bylo mi potěšení. Tu brzo, pane. Ano, schůze skončila dřív. Je zima. Něco nového? Ano, někdo vás čeká v kanceláři. Někdo? Muž? Žena? Žena. Meča? Ne, Meča ne. Rosario. Rosario, tady? Přímo tady, pane. Rosario, co je? Stalo se něco mým sourozencům? Ano, stalo. Je to něco vážného? Velmi vážného. No tak už mě nestrašte, co se jim stalo? Někdo je zneužívá. Zneužívá? Ano, zneužívají je ke strašným věcem. Kdo je zneužívá? Nějaký profesor? Nebo spolužák ve škole? Tak kdo pro boha? Je to někdo z vlastní rodiny. No, teď není nejlepší chvíle. Ani místo, abyste mi vykládala o tetě Bernardě. Ne, Moravio, nejde o Bernardu. Můžete mi říct, o čem mluvíte? O vás. Prosím? Nic vám neprominu. Minulou sobotu jste chtěl zneužít sourozence, abyste mě předhodil svýmu příteličkovi. Já nevím, o čem mluvíte. Co má s nimi Pablo asi společné? Nezapírejte! Jestli se naštvu, rozhavím se a pak vám jednu vrazím! Jasný? Byla jsi skvělá, byla to úžasné. Já to vím, jsem moc skvělá herečka. Jo, to jo, jsi dobrá. To byla věc. Skočil na to. Ani tálie by to nezvládla líp. Jaká tálie? To je co muza. To meleš, s kým mě to srovnáváš? Zkus někoho jinýho, třeba Julie Robertsovou, Nicole Kidmanovou, Jennifer Anistonovou, no, to jsou promiň, věc. Ale ty já neznám, bohužel. Ty je neznáš. No nic, někdy ti je ukážu. Dobře. A teď poslouchej, jdem na další plán. Plán D. Dobře, plán D. Ano, tak moment. Co děláš s tou rukou? Žádný takový, jo? Jen jsem tě přátelsky objal, nic. Jenomže my nejsme přátelé, ale kolegové z práce. Takže se drž zpátky asi metr ode mě, jo? Ne, ne jeden. Dva. Ano? Tři. Chcete to všechno popřít? Samozřejmě, že to popírám. Ne, já vás nepředhodil. Nebylo to vůbec tak, jak říkáte. Ne? A jak to bylo? Úplně jinak. Měl jsem v úmyslu vás seznámit s mým spolupracovníkem a nejlepším přítelem Pablem a Rospedem. Proto jsme vymysleli tu výstavu, ale rozhodně jsem vás nechtěl nikomu předhazovat. A jak tomu mám říkat, holky na dobírku? Říkejte tomu dobrý úmysl. O to jo. Viděl jsem, že jste smutná. Vzpomeňte si, jak jste plakala, když jsem přišel k vám do pokoje. A když jsem k vám přišel podruhé, zase jste plakala a byla v depresi, až jste mě objala. Pamatujete? Pamatuju, ale to s tím nemá co dělat. Samozřejmě, že má. Vy jste mi pomohla s podnikem a já jsem to cítil jako dluh. No, tak jsem vám ho chtěl splatit. No, a proto jste mi přihrál toho děsnýho Pabla? No děkuju, od teďka vám budu radši pomáhat gratis. Nebyla to zrovna nejlepší volba, ale připadalo mi to jako dobrý nápad. Abyste si v Buenos Aires našla nějakého přítele. Proč jste se mě nezeptal? Já vím, zvoral jsem to. Ale ujišťuju vás, že mé záměry byly dobré. Vážně? No, když to bylo takhle, proč to nevysvětlíte Meče? Hm? Protože je to dost delikátní problém. Ne, ne, vůbec to není delikátní, já vím, o co jde. Nemůžete říct pravdu, protože Meča mě nemůže ani cejtit. A jak pak to víte? No, vím to, vím to. Bernarda jí vymila mozek. Ta milá paní totiž řekla, jaká jsem příživnice, že jsem pijavice a už ani nevím, jak mě ještě nazvala. Jo, proč jste mi to neřekla? Já Bernardě okamžitě zavolám. Ale ne, ne, člověče, to ne. Říkám vám, že si musíte promluvit s Mečou a všechno jí vysvětlit. Já půjdu jako svědek. Dobré odpoledne, Veroniko. Zdá se mi to? Nebo ne? Bernarda. Meča přišla se mnou, aby se s tebou promluvila a vyjasnila tu nepříjemnou záležitost. A Meča taky. Proč? Chci vědět, jestli jsi byla s mým synovcem v galerii. Mě z toho, prosím vás, vynechte. Já za nic nemůžu. Tím spíš řekni, co se vlastně stalo a bude to hned vyřízené. Ono to řekne. Mm-hmm. Určitě jí řekne, že jste tam byla a Meča mi neuvěří, že jsem v tom nevině. Když neuvěří vám, co teprve mě, jsem jen učitelka. No tak nemám tolik času. Co chcete, abych řekla? Chci, abys mi řekla, jestli máš něco s mým synovcem. To chci, abys řekla. Samozřejmě, že ne.
Pan Bruno je velmi korektní muž. Nikdy by mě nenapadlo se s ním začít. Já už to nevydržím, Bernardo, jdu. Mečo, prosím tě, když už jsi sem přišla, tak to přece nemůžeš vzdát, ne? Dobrá, něčemu ale pořád nerozumím. Když jste tam nebyli jako milenci, proč jste na tu vernisáž šli? Řekne to, a se mnou je konec. No tak, řekneš mi to, nebo ne? No dobře. Šla jsem tam na příkaz Pavla a Rospéda. Co s tím má Pablo společného? To nevím, ale zavolal mi, abych tam šla. Abych se od pana Bruna nehnula, aby mohl být s nějakou jinou dívkou. S jinou dívkou? Ano. Ona to řekne. Řekne jí to! No, už jí moc nezbývá. A kdo byla ta jiná dívka? Promiňte, tady je to, co chtěl pan Bruno. Pan Bruno tady není. Ale je. Potkal mě dole a požádal, abych to donesl do kanceláře. Takže Bruno je ve své kanceláři? Oni sem půjdou, půjdou sem. Co teď budeme dělat? No, já. Co já? Jak to mám vědět, Moravi?